Dnešní setkání u samovaru, milí přátelé, bude věnováno alespoň stručnému zastavení se nad tím, co je pro tyto dny, které prožíváme, my, křesťané, charakteristické. To je očekávání onoho velikého svátku, který nám přibližuje a zpřítomňuje tu největší událost v dějinách lidstva, vtělení Boha, narození Božího Syna, Ježíše Krista. Čaj je nalitý, samovar pracuje, venku je nevlídné počasí, tady u nás je sníh. A kde není sníh, tak je bláto a mokro. A to je možná taky dobrá příležitost, jak se trošku zastavit, stišit a jak se chvíli zabývat něčím, co má pro naše životy docela zásadní význam. Protože dny, které prožíváme, jsou dny, které by se daly nazvat hysterií z televize, z rádia a z zpravodajských serverů se na nás valí neustálá 24 hodin denně trvající vlna strašení statistik. Dokonce je to asi dva dny, co mě přišla domů obálka s vloženou složenkou od jisté lékařské organizace. Takových obálek teď chodí hodně. Asi si lidé myslí, že v církvi je hodně peněz, ale v pořádku, je potřeba pomáhat. No a v té zmíněné obálce, v té několikáté v pořadí, kromě složenky a pozdravného textu v dopise, byla rovněž i propisovací tuška ve tvaru injekční stříkačky. Myslím, že to je docela charakteristické a symbolické pro tuto naši dobu, pro tento náš covidový čas. Dostanete obálku s injekční stříkačkou. Já jsem si tady připravil několik poznámek z díla svatého Ignatie Briančaninova Asketické pokusy. A hned vysvětlím, proč. V naší církvi místní, myslím naší střílecké církvi, v poslední době se projevil takový zvýšený zájem o některá díla svatých otců, zejména o filokálii, dobrotolubě, což je zajisté velmi chválihodné a já osobně z toho mám velkou radost. Nicméně řekl jsem si, že by bylo dobré upozornit naše milé věřící a s nimi zároveň i vás všechny, kteří sledujete náš kanál, že se v tom skrývá takové jisté nebezpečí. Četba svatých otců těch dávných časů, svatého Makárie Velikého, Avi Doroteje, Sisoje Velikého a dalších, je zajisté četba s největším možným efektem pro vzdělávání se v tom zápase duchovním o vlastní spasení, o spasení duše. Ale na rozdíl od otců té doby, toho času, i některých mnohem pozdějších otců, v dnešní době už, v naší době už, která je velmi silně protchnuta duchem světa, bohužel i křesťanská pospolitost je hodně zasažena duchem světa. Pro nás už
je pochopení těch textů svatých otců, dávných svatých otců, poněkud problematické. My už nemáme ten cit pro vnímání smyslu toho, co otcové říkají. A proto myslím, že se hodí někdo, kdo je naší době nepříliš vzdálen, ale přitom dobře chápe duchovní hloubku, smysl a význam toho, co otcové zanechali, třeba i ve zmíněné Filokalii, a umí to interpretovat jazykem a způsobem, který je nám blízký, který lépe chápeme. Takový člověk, který funguje jako jakýsi syntezátor, který z těch děl svatých otců i ze zmíněné Filokalie dokáže dnešním jazykem člověku předložit to, co je podstatné, důležité, tak, aby to dnešní člověk mohl správně pochopit. A proto jsem si vybral Ignatie Briančaninova, protože myslím, že on je výborným syntezátorem a že mu člověk porozumí snáze a lépe než některým otcům v těch dávných staletích. Proto by bylo dobré, a v tom také spočívá ono upozornění na nebezpečí, respektive s tím spojenou radu, a sice, že by bylo dobré před čtením Filokalie, nebo alespoň paralelně s ní, číst texty například svatého Ignatie Briančaninova, aby jsme texty Filokalie i některých dalších spisů otců, které teď zažívají možná v naší církvi určitý rozkvět zájmu, abychom ty texty správně chápali. To pojednání je pojednání o půstu. A svatý Ignatij začíná takovým oznámením, že hlavou cnosti je modlitba a základem je půst. No, půst. O půstu už jsme mnohokrát mluvili i v našem chrámu. Upozorňovali jsme na to, že půst není možno zredukovat na jakousi dietu. To by bylo málo. Půst je prostředek a ne cíl sám o sobě. A zredukovat ho na dietu by znamenalo zredukovat ho na tu světskou úroveň, protože kdejaká modelka, kdejaká mis, kdejaká žena chtivá krásy tělesné dnes drží nějaký půst, takový či onaký, aby své tělesné křivky dostala do tvaru a vzhledu, který je pro oko žádoucí. Půst je celkové stišení se člověka. Půst je, když se ponoříš sám do sebe, odpoutáš se od světa. Představte si strávit tuto postní dobu před očekáváním tak ohromného svátku v té záplavě, v tom proudu těch lží, co se valí z televize, těch manipulací, těch falšování, statistik, toho strašení. To by bylo nejenom zahození velké příležitosti, ale to by bylo velmi, velmi nerozumné. Ale zabývat se půstem je určitě rozumné. A ten půst, jak říkáme, je spuštění té své pozornosti, zaměření fokusu, vlastní pozornosti na sebe sama. Na to, abych dokázal rozpoznat, v čem všem jsem se, jak si říká, zaháčkoval do těch spletí a trní současného světa. Co je toto všechno, co mi visí na noze jako olověná koule na řetězu a brání mi v tom duchovním vzestupu od země směrem k nebi. Protože člověk, který nebude zbaven té spoutanosti světem, s veškerou jeho temnotou a lží a podvodem a prelestí, ten sotva může dočekat veliký svátek narození našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista tak,
aby se stal skutečným reálným účastníkem tohoto úžasného děje a aby se mohl opravdově radovat nad narozením našeho Spasitele. Spasitele pro každého z nás osobně i pro nás všechny. Zdálo by se, že ten zákon půstu se týká především střeva. Tedy. Ale ono to tak není. Zákon půstu, říká svatý Ignatij Brjančaninov, je ve skutečnosti zákonem pro mysl. A říká mysl. Ten císař v člověku, pokud chce převzít práva na jeho samoděržaví, rozuměj absolutní vládu, a zachovat je, musí se především podřídit zákonu půstu. Jen tak bude neustále silný a jasný, jen tak může vládnout žádostem srdce a těla, pouze s neustálou střízlivostí může zkoumat přikázání evangelia a řídit se jimi. Základem cnosti je půst. To přikázání půstu není žádný novodobý výmysl. Letnic a období po letnicích. To přikázání půstu vlastně nalézáme už i ve Starém zákoně, v tom prvním přikázání a jediném našim prarodičům, které jim Bůh dal. To bylo vlastně přikázání o půstu. Měli se zdržet jíst z stromu jistého v ráji. A s tím přikázáním půstu už tam v ráji byl zároveň spojen, mohli bychom říct trest, ale lepší výraz je určitě výstraha před důsledkem porušení tohoto jediného přikázání. A to bylo poražení člověka, poražení lidstva smrtí. Když se člověk nedrží umírněnosti v jídle a taky když nevybírá dobře, co v které době má jíst a co ne, nedokáže si zachovat panenství, říká svatý Ignatij, nedokáže si zachovat cudnost, nedokáže zadržovat hněv, oddává se lenosti, sklíčenosti, smutku, stává se otrokem marnivosti, příbytkem pýchy, který člověku přináší jeho, kteréžto člověku, to otroctví, ten příbytek, přináší člověku jeho tělesná stavba, tělo. A to se nejvíce projevuje v přepichovém a bohatém stolu. Tělesný člověk je zcela ponořen do hříšných potěšení. Je chlípný tělem, srdcem i myslí. A není schopen nejenom duchovního požitku a přijímání božské milosti, ale ani pokání. Bez pokání, jak víme, není spasení. Není vůbec schopen duchovního zaměstnání, jakéhokoliv. Je připoután k zemi, zapadl do hmoty a je mrtvý za života. To přikázání půstu rezonuje i v Novém zákoně, pochopitelně. Půst je zmiňován ve spisech evangelních i v apoštolských listech. Tak například Lukáš v 6. kapitole 25. verši tlumočí Pánova slova. Běda vám,
kteří jste nyní sytí, neboť budete hladovět. Ptá se svatý Ignatí Briančaninov, co budete jíst na věčnosti, když jste se zde naučili spokojit se jen s umělým pokrmem a umělými požitky, které nejsou v nebi. Co budete jíst na věčnosti, když jste zde neochutnali žádného nebeského dobra? No, řekne si možná někdo z vás, to je pěkné, co říkáš, ale my s tím bojujeme už nějakou dobu mnozí a nedaří se. Bylo nám řečeno, že ty tělesné vášně, například ta vášeň uspokojování žaludku, o které teď mluvíme krátce, že jsou takovou vstupní branou nebo takovým startérem pro působení těch vášní vyšších, netělesných. Ty vášně, jako je přejídání, opilství, chamtivost, chtění věcí, jsou smělstvo samozřejmě, jsou takovým startérem pro vášně vyšší, jako je malomyslnost, jako je domýšlivost, jako je pýcha, ta královna všech strastí. A já jsem se nedopracoval ani k tomu, abych porazil ty tělesné, ty nízké, natož tak, abych vítězil nad těmi vyššími, netělesnými vášněmi. Kde a jak tedy začít, aby to fungovalo? Na to se ptal už svatý Makarios Veliký. Říká, kde začít? My, kteří jsme nikdy se nezabývali zkoumáním svého srdce. Když stojíme venku, budeme klepat modlitbou a postem, jak přikázal Pán. A o tom přikázání čteme v Matoušovi, v 7. kapitole. Tlučte a bude vám otevřeno. Tlouci modlitbou a postem. Ty dvě cnosti, modlitba a půst, patří dohromady, přátelé. Jak neobyčejná je celistvost složená z půstu a modlitby, zvolal ctihodný Marek Podvižník v tom svém pojednání o půstu a pokoře. Modlitba je bezmocná, pokud není založena na půstu, a půst je neplodný, pokud na něm není modlitba založena. Tedy modlitba a půst, to jsou dvě části jednoho klepání na ty dveře, kterým je Kristus. Půst, říká svatý Ignatí Briančaninov, osvobozuje člověka od tělesných vášní. A modlitba bojuje proti vášním duchovním. Víte, to je to dělení na ty nízké, tělesné, a na ty vyšší, duchovní. To tělo krotíš půstem. A ty duchovní vášně, jako je domýšlivost, jako je pýcha, jako je to unínie, padání do jakéhosi vnitřního zoufalství, pocitu zmaru, vnitřního rozkladu, zhnilosti, ty člověk může porážet právě tou modlitbou, která očišťuje. Překonáním těch vášní člověk pak tou modlitbou prostupuje celou skladbu člověka, očišťuje jej a do očištěného doslovného chrámu toho, bych řekl, Srbové říkají slovesného, to znamená rozumného, uvádí Boha.
Nejpřirozenější potravou, jestliže se ptáš na to, jak tedy provozovat ten půst, kterým krotíš tělo, nejpřirozenější potravou je to, co už na počátku řekl člověku Bůh, když mu poukázal na různé byliny a na různé ovoce z různých stromů. My o tom čteme už v knize Stvoření, v Genezi. Já to zkusím přečíst. V první kapitole a řekl ještě Bůh, dal jsem vám všelikou bylinu, vydávající símě, kteráž jest na tváři vší země. A všeliké stromoví, na němž jest ovoce stromu, nesoucí símě, to bude vám za pokrm. Je to jasné. Rostlinná strava je podle samotného Boha pro člověka nejlepší. A pro nás v období půstu, krocení těla zvýšenou měrou, člověk by měl půst, respektive to postní nastavení vnitru by měl člověk udržovat neustále. A v obdobích speciálních půstů, které jsou ustanoveny církví, by to úsilí měl ještě zvýšit. Právě proto, aby se tělo odlehčilo, aby tělo nebylo překážkou v tom pronikání do tajemství evangelia, do tajemství církve, v přibližování se Kristu, odlehčený od přežraného těla. To poukázání na potravu ve formě bylin, rostlin, ovoce, platilo až do potopy. A po potopě to Hospodin doplnil i o pokrmy z masa. Kdy říká, a to je opět v Genezi, tentokrát v kapitole 9. Já to tady najdu. Kapitola 9. Ve verši 3. Všecko, říká Bůh, což se hýbe a jest živo, bude vám za pokrm, jako i bylinu zelenou dal jsem vám to všecko. Někdo teda řekne, no dobře, tak když Pán Bůh povolil po potopě i maso, tak proč se ho vystříhávat, že? Zejména lidé, kteří pracují fyzicky, mají těžké zaměstnání, samozřejmě se nebudou masa zříkat, že kor v dnešní době, kdy mnozí konzumují maso pravidelně a nedělají tím nic špatného, není to nic zakázaného, ale speciálně v období půstu je dobře se toho masa zcela vystříhat, přestože je Pánem povoleno ke konzumaci. A proč teda zdůrazňovat tu rostlinnou stravu a vyhýbat se masu? No tady bychom se zase mohli obrátit k evangeliu, respektive k řeči svatého apoštola národu Pavla, který když o tom mluví a také píše, tak říká v prvním listu Korinským 10. kapitole. Všecko mi sluší, ale ne všecko jest užitečné. Všecko mi sluší, ale ne všecko vzdělává.
vzdělává hlavně toho vnitřního člověka, toho duchovního člověka. My se tedy vyhýbáme, zejména v půstu, ale i mimo půst, přes přílišného používání masa, ne z toho důvodu, že maso by bylo něco zakázaného, nebo že bychom ho považovali za nečisté, tak to není, ale protože vytváří nejenom jakousi žádostivost, jakousi obezitu žádostivosti po neustálém sycení, nejenom tělesnou obezitu, ale obezitu celé té psychosomatické člověčí soustavy. A proto je dobré to maso požívat s určitou střídmostí. Půst totiž není ani zdaleka, ten tělesný půst, není zdaleka jen o množství pokrmů, které přijímáme, ale taky o tom výběru, co jíst, co nejíst. Přílišné požívání masa jakýmsi způsobem zatěžkává člověčí mysl, člověčí nitro a činí ho svým způsobem otupělým pro vnímání Božího ducha. A proto ho táhne směrem k zemi, místo aby mu pomáhalo v tom vzestupu k nebi. Ještě na závěr jednu poznámku jsem si tady učinil od svatého Bazila Velikého, který řekl, pokud omezíte střeva, vejdete do ráje. Ale pokud se neudržíte na úzdě, co se týče toho střeva, stanete se obětí smrti. To je velmi závažné slovo, že? Kdy svatý Bazil nám tím vlastně říká, že nezdrženlivec, žráč, pijan, obecně řečeno, člověk, který své tělo nedrží na uzdě, své smysly nedrží na uzdě, oči, sluch, tak ten člověk propadne smrti. Ono ho ta spoutanost těmito vášněmi nepustí a on zahyne. Duchovně zahyne. Možná ještě před tělesnou smrtí. Tedy v tomto období svatofilipského, chcete-li roždestvenského, předvánočního půstu, vážení přátelé, zkusme se zamyšlet nad tím, co jsme řekli, a zkusme možná po několikáté, možná po neúspěšných minulých pokusech, ale tím, ať se nikdo nedechá odradit, zkusme opět vyjet do boje proti našemu tělu, proti tělesnému smýšlení, proti tělesnému člověku v nás, proti tomu člověku, který nás zašlapává do země a my pak snadno podléháme tomu šílení světa, který je pod mocí knížete, neboli satana, knížete světa. A zkusme za pomoci modlitby a půstu klepat silně na dveře, kterými se vchází a kterými se vychází na pastvu, kterou je radost, pokoj, mír a v konečném důsledku věčný život. Přeji vám všem, aby tento svatofilipovský půst předvánoční jste prožili jako stateční vojáci. A když padneš, nezůstávej ležet, to chce ďábel. Ihned vstaň, běž ke svému duchovnímu otci a vyspovídej se
před ním svému Bohu. Popros ho o odpuštění svého pádu a popros o požehnání a začni znovu bojovat. V té zpovědi dostaneš novou zbraň, kterou ti možná nepřítel z ruky vyrazil. Dostaneš novou sílu, dostaneš nové požehnání, aby tvůj duch byl pánem tvého těla, aby tomu nebylo naopak. To ti přeji, to přeji vám všem, to přeji i sám sobě. Modleme se za sebe navzájem, přátelé, bratři, sestry, a dočkejme narození našeho pána a spasitele jako připravené chrámy, ve kterých se ubytuje, usídlí Duch svatý a s radostí budeme volat: narodil se Kristus Pán, radujme se. A k tomu vám všem, i vašim blízkým, vašim přátelům a těm, za které se sami modlíte, přeju Boží požehnání.